Jednou z nejvýraznějších dominant obce Tvrdonice bezesporu je přírodní amfiteátr. Ten je využíván hlavně jako atraktivní zázemí pro národopisné slavnosti, ovšem v posledních letech se zde konají mnohé kulturní akce, a to bez žánrového omezení. Vedení obce národopisný areál neustále inovuje. Mezi poslední projekty patří rekonstrukce sociálního zařízení na Slovácké chalupě a úprava místního rybníku. Dneska se nacházíme v jedné části obce v přírodním amfiteátru u místního rybníka, který, jak je teď vidět, není obrostlý travou a rákosím, protože se koncem loňského a začátkem letošního roku podařilo zvětšit do původních rozměrů, jak ten rybník v podstatě býval s místním rybářským sdružením. Proč jste se tady k tomuto kroku rozhodli? My jsme zhruba před 10 lety rybník bahnili a tady ta menší část po té mé levé ruce zůstala jakoby neodbahněná. Časem to zarostlo, takže místní rybářské sdružení to chtělo dát do původního rozměru, takže po dohodě s nimi jsme provedli tady tuto úpravu. Tato akce vyšla zhruba na 500 000 korun. Renovován byl také interiér Slovácké chalupy. Byla zde regulována celá topná soustava a rekonstruovány sociální zařízení, a to včetně nového vytápění elektrickými topnými panely. Vzhledem k tomu, že teď se nacházíme v části pro ženy, kde původně byli muži a měli to poměrně velké prostory na standardní a pro ženy byly menší, tak jsme se rozhodli i pro optickou změnu, to znamená, ženy jsme dali do toho většího prostoru, získali větší komfort z původních 4 toalet, tady mají dneska k dispozici 8 a muže jsme dali do těch prostorů žen a tam v podstatě pro ty muže to zůstalo ve stejném rozsahu, jak to měli do té doby. Provedli jsme výběr řízení, dělala to místní firma. Nejsou to jenom teda toalety, kde se momentálně nacházíme, ale předělávali jsme i vytápění, dávali jsme nové kotle a zároveň jsme upravili i toalety pro invalidy. A v další části Slovácké chalupy zevnitř vlastně jsme nově zbudovali taktéž sociální zařízení, včetně sprchy. Rozpočet se pohyboval kolem 1,5 milionu korun. A plánujete zde i nějaké další opravy na Slovácké chalupě? Tak je to asi neustálý kolotoč oprav, protože ta budova byla postavená v 50. letech, takže od té doby došlo k rekonstrukci střechy, výměny oken, tady to sociální zařízení, venkovní areál pořád upravujeme, takže určitě ještě dojde na některé další části. Vedení obce investovalo také do výmalby tříd a dalších oprav v budově staré školy. Teď se nacházíme konkrétně v prostoru bývalé tělocvičny, kterou jsme nechali teda upravit a využívá ji místní sportovní klub juda, hlavně teda mládež. Takže je to kompletně celé zrekonstruované. Vidím, že si tam namalovali nějaký obrázek, takže určitě je to využívané ku prospěchu pro tu mládež. Kompletně se odstranili tady ty žebřiny, kryty na radiátory, všechno bylo oškrabáno, kompletně vymalováno, protože ta budova tu ještě původně postavili Lichtenštejni, takže se to škrabalo v podstatě až na omítky, takže jsme byli i zvědaví, jestli tam nenajdeme nějaké jiné výmalby, ale ne, památkově chráněné to není, takže ani jsme tam teda nic bohužel teda nenašli. Jak nákladná byla tady tato rekonstrukce? My se nacházíme pouze v jedné části té budovy, malovaly se i ostatní třídy, včetně sociálního zařízení. Celé to stálo zhruba 300 tisíc korun. Další třídy jsou využívány místními spolky, jako je Poměnka nebo ženský pěvecký sbor, ale také ke cvičení pro veřejnost. V budově školy sídlí také mateřské centrum Slunéčko. Budova školy byla opuštěna zhruba před 25 lety, pak tady fungovala ještě takzvaná zvláštní škola, která se potom přesunula jinam, takže dá se říct, že minimálně těch 20 let tady k žádné rekonstrukci, výmalby, sociálního zařízení nedošlo. My máme zpracovaný projekt na kompletní rekonstrukci celé této budovy, kde by se měl přemístit v podstatě obecní úřad, včetně knihovny, nějaké menší muzeum by tady mohlo vzniknout. Ale samozřejmě počítáme i s prostorem pro ty neziskové organizace, takže aby došlo úplně teda k využití celé části této historické budovy.